Tak jsme tady na Blue Eye, kde jsme byli před dvěma rokama s Kájou, kde Pavel se nepodíval a jdem to okouknu, jak to vypadá letos, po dvou letech. Teď jsme akorát zaparkovali auto a za parkování chtěli 300 leků za 3 hodiny, 400 leků, 4 až 5 hodin a tak dále. To je jedno. Tady stejně nikdo nebude dílat 3 hodiny, tady prostě není co dělat 3 hodiny. Hele, vznikne tady nový... Hello guys, hi. Vznikne tady nový, to tady nebylo, tady ty stánky, tahle taky nějaký prodejní stánek. A já nevím, jestli si pamatujete, nebo ne, respektive nepamatujete, protože jsme to nenatáčeli, ale my jsme parkovali zhruba někde tady v těch prostorech, jsme parkovali skútry, si pamatuju, že tam ještě nebylo právě vybudovaný to parkoviště. Jo, tady vidíte, že tam je koření, zeleninu, skútry na půjčení. Tady to taky tam půjčovali na tom, tady to, na čem jedou, na parkovišti. No a my vlastně půjdeme tam, já vám potom ukážu, tam budeme zachovat na takové přehradě, přes takovou přehradu, no a uvidíme se zase u dalšího záběru nějakého. Mám zaplý mikrofon? Mám. Tak zde jako momentálně koupil banány v tom stánku. A to chtěli za jeden banán 1 euro, což je docela dost, protože jsme kupovali včera ve městě banány a tam jsem měl za 1 euro, jsem měl 2 ty banány, takže je to tady trošku přirážka, no, turistická, tady v tuté lokaci. Mám tak pro informaci, no a tady právě, teď vidíte, tady jsme dřív parkovali s těma motorkama. Tále vejš kousek. No. A protože ještě v té době nebylo to parkoviště úplně hotové, tak tady bylo prostě auto na autu, hrozně to tady bylo. Teď ty autobusy, co jsem jezdil, jak se tam nemohli pořádně tady otočit, no, katastrofa. No, a jezdíte nějaký vláčky na to, to taky nejezdilo. Ale tady se všechno tak mění, prostě rychle, že já jsem viděl, že prostě to bude zase o něco jinačí, no, po těch dvou letech. Tady fakt se všechno ze dne na den strašně rychle mění. To je, jestli máte ty skutry na půjčení, já nevím, no. Prostě, to není daleko, to je ráno, je to krásná procházka, vlastně půjdeme takhle tím takým lesíkem a není úplně potřeba. Tak, tady je ta přehrada. Co? Já si opak s ním. No, tady je, ono tady je totiž nějaká, tady to vlastně patří pod nějakou elektrárnu vodní. No a tady už je krásně vidět, teda tady to ještě jako není úplně tak hezký, ale vidíte, tamhle jsou tu modrou vodu, no. A my půjdeme dál. Tam taky poznatek, že vlastně platili jsme parkoviště, platili jsme kom vstup, chtěli 50 leků za vstup sem, a což jako 50 centů, ale nikdy nedostanete žádný lístek nebo nějaký potvrzení, že jste něco zaplatili, jo. Má to jednu výhodu. Vlastně jim to vlastně nedělají daňový podvody potom, protože to nemají jak vykázat, že něco prodali. No a vlastně takhle jdete zhruba nějakých kolik? 15 minut pěšky krásnou přírodou. Koukám, moc lidí to nevyužívá, no, ty skútry. Jako není se čemu divit, ono fakt je to krásná procházka. Dobrý, no, tak jsem to dořekl, znamená, tady jeden skútr vypůjčený. Takže máme tady stany, ty to jaky nebyly předtím. Hi. oni se hambí, vole, ty holky kolikrát. Člověk je pozdraví, oni neodpoví. Oni vidí kameru a už. Už jim jdou oči v sloup, no, jak vidí kameru. Takže, co to teda tady to bylo? Jo, tady půjčou ten raft.
A stany, no. Já jsem říkal. To si můžeš počít stát. To si můžeš... Takže tady jsou boat tury. And you can sleep here? Yeah. Yeah? OK, perfect. Co? Hele, další. Na skutru. Ne, tak to bude zase další takový pro vás méně formální video, protože pamatuju si, když jsem vlastně natáčel, no to jsme byli s tím Karlem, s Pavlem, tak to bylo taková docela divočina, no ty videa. Trošku z jiného soudku to bylo. S těma slovama jsem se tam moc nemazlili, tak jsem si říkal, tak uděláme zase nějaký takovej méně formální formát. Takže můžeme mluvit prostě, jo? Nemáme se krotit. Můžeš. Tak to je píč. No ta taky vypadala jak soudek tady ta jedna. Jo? Dobře, tak já komu budu... Teďkom právě jsme tady pozorovali, no to je pro ten vláček před chvilkou. To je vlastně tady z kopce. A říkali jsme, Míša tam koukal na to, Míša tam koukal do přírody. A říkám, viděl jsi to? On říká, co? Říkám, no to ten vláček jel. No projel, no. No a viděl jsi to? No ale co? No vláček jsem viděl. Říkám, ne, ale ty kozy, jak jsem tam třásli, jak jel ten vláček. Ty čuráci, ale nemůžou říct, vole, celou, je to nevím. No, takže Míša tam koukal do přírody a že tady rostou nějaký červený rostliny. Tady v přírodě, no a když zrovna projížděl vláček. Pěkný. Hello. Where are you guys from? Germany. Yeah. Wir sind in der Nähe von. Es ist super schön. Viel zu viele Menschen, aber sehr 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 schön. Normal. Takže. Tak, Míša už si tam našel kamarádku z Německa. Tento nebude mít daleko k ní. To je z Frankfurtu do Erfurtu. No, Frankfurt nad tím Mohamedem, nebo jak se to jmenuje. To je jak tady odsaď do nového role, vole, to je to samý. To je kousek. To je za úglou. Tak jo. Hele, ten se tam... A říkala, ale jo? Tady se jde trošku do kopce. Ne, říkám, fakt je to krásná jako procházka přírodou. Jo. Ten terén není úplně náročný, akorát, že teď jdeme trošku do kopce, ale... Je to procházky Já nevím, no. Nemyslím si, že jako je úplně nutno si tady půjčovat nějaký takovýhle ten dopravní prostředek, aby tam člověk dojel. Máme tady... Nosíš tě odnese. Tady za mnou. Jsou další. Zbystřili, že mám kameru. A... No nic. Hele, Míša, ten už odejde do Německa rovnou. Hele. Ten už neuvidí. Modrý oko. No, takhle se tady jezdí. Už tak, zkouším chytit, jakou řečí se tady baví. Tady ty holky přede mnou, ale... Asi francouzsky. Podívejte na to. Ta příroda, ty výhledy. Je to krásný. Říkám, choďte do přírody, to vás vždycky uzdraví. Tady jsou další stánek. Nemám vůbec ponětí, co tady bylo před těma dvěma rokama. Jsou tady toalety. Takže tak. No, hele, namazejte se cestou, teda krémem, myslím, samozřejmě. Namažte se, nejsi potom, jak jsou vypálený tady, docela to tady, jako není se tady úplně kam jako teďkon schovat, no, po té cestě. Tady už jo, tady už jsme vlastně na tom místě. A tady jsem vlastně startoval to video před těma dvěma rokama, kdy jsme tamhle, takovýhle mostík, já to ukážu. Tamhle mostík dole. Tady je ta restaurace. A
No, ale to tady úplně jiný. Úplně to tady jiný, protože tady to tady nebylo, ta silnice dodělaná. To se vlastně jezdilo sem na tady to parkoviště a vzal bych to úplně stejným směrem, jako jsme šli původně. No, tady byl ten mostík, kde jsme říkali, že bohužel s náma Pavel nemohl, protože měl nehodu na skútru. A necháme tady ty ženský se vychotit. Jenom tady projdeme, podívejte na to. Jo, ta příroda, to je nádherný. Tady jsme vlastně prošli, mám to dobře? Mám. Tady se vlastně projde a tamhle už vidím ten stupínek, balkonek. A jestli to vidíte, tamhle vzadu lidi jsou na takém balkonku a to už je přímo nad tím Blue Eye. Nad tím se podívat, hejte. Ta příroda. No. Takže tak. Taky zde byly nějaký dvě ženský poslední, co jsem tam natáčel před těma dvěma rokama, tam taky byly nějaký zrovna dvě, když jsem šel, nebo to byl tady. Bylo si tady. To bylo tady. Where do you press? Is it cold? Cold. Odkud se tam lezli předtím? Ne tam, tam, ne. Jenom tady dělám videa, teda procházím místa, kde jsem minule točil. Tamhle je to hlavní. Tamhle ten balkonek, ze kterého se kdysi skákalo, ale před těma dvěma rokama už to zakázal, už se tady do toho nesmí skákat. Aha, jo, tady vlastně ten obchod, ten tady byl s těma suvenýrama a tady je to modrý oko samotný. Já jsem tady řval jak magor, já vám to za chvilku ukážu, až tam budu blíž. A řval jsem tady, Kájo! Tanka, jo? Tanka, jo? Je? Já jsem tady řál výšu, bude stejně minulý rok, byl dva roky nazpátek. A jakom, kde je Kája? Kájo! Pejsek? No, tady jsem lezl do té vody. Hej, Kája. Není to hňup ten Kája? Tady, a tady je to modrý oko, já vám to vezmu ze zhora, to vidíte hezky. Tak. Pojďte takto z té strany. Dobrý den. Dobrý den. Takže. Chcete mi fotit? Ne, potřebujete? Ne, to. Jo? To zvládnu. Dobře. Musíš dát vysoko ruku, aby bylo vidět ten spodu vypravené. Už asi to natračil. Takže jste to viděli. Tady je vlastně ten Blue Eye, Siri i Kelter. A já půjdu za chvilku do vody. Moc se tam teda netěším. Protože to je zakázaný teda. Jo? Aha, už se to nesmí. Ne, tak tady se lidi koupali minulý rok. Teda dva roky nazpátek. Já se na to nekoukám, ten zákaz, protože se nesmí skákat, jo. No tady je, že se nesmí skákat. Tak proto, tak už zakázali se v tom koupat, no. Nevím, jestli se tady něco nestalo, protože fakt to je ledový jako prase. Ledový. A ono totiž nešlo. Ono se totiž nešlo ani tomu jako přiblížit, jo? Protože tam je tak silný jakoby ten proud, ten spodní, že vás to jakoby furt vyhánělo pryč potom teď. A nedalo se ani potopit. Tam byly nějaký chlapy, co se snažili se potopit a nešlo to vůbec. No taky jdu, že jo, tady byly ty chlapy, ty motorkáři, dva roky nazpátek. Vždycky tady člověk potká nějaký český nebo slovenský mluvící lidi.
ale tam se jdu podívat na ten zákaz, co říkal ten Michal. No, no swimming, aha, jasně no, dobře. No, no, co se dá dělat? Jo, tam se dá, tam, tamhle, tam taky. Takhle se to dělá. Je to hodně dobrý marketing. Říkám Míšovi, musí se vyfotit, hodit si tam jeho Instagram, QR kód a lepit to po Německu všude, tam, kde bydlí. Tak já nevím, já to mám nějaký 20% ženských, tak když tak Míša je single, kdyby se vám Míša líbil. Ahoj. Je to velice hodný kluk, slušný. Znáte ho z Reelu. Bydlí v Německu, je to perspektivní mladý muž. A jako hodně se to tady změnilo. Hodně se to tady změnilo. Tady to tady nebylo prostě, tady ty lávky. A půjdeme se podívat tam dozadu, co tam je. Tady jsou čičmíči. Foukni si do toho. Dej tomu facku. Foukni si do toho. Ne. Tady by měl být údajně nějaký hotel. Já teda nevidím žádný hotel. Nebo bylo to tam, co je tam hotel, ne? Bar a hotel. Je tady voda na osvěžení. Ale teda řeknu vám jednu věc. Restaurace. Jo. A tekoucí voda. No. Zdeno! A... Ne, tam to někam vede ještě. Tam někam chodí ty lidi. A... Nic, chci jenom říct, že mi to tady strašně připomíná Thajsko. Kde jsem vlastně byl v těch horách. Tak tam bylo strašně moc podobných těch takových věcí, takových restaurací v té přírodě a vodopády tam byly taky a tady to. A jako celkově ten styl tady, jako vlastně ty boudičky, to posezení, strašně mi to připomíná Thajsko. Tady. No a my si, kluci si chtějí někam sednout, tak si tady sednu na chvilku a pak to projdeme asi dál nahoru, někam se půjdeme podívat, co tam je. Sedneme si, ne? Na chvilku. No, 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 no. Jo, jo, jo. Takže vám aspoň zjistím cenu albánského piva. Jakou tady mají na to posezení. Myslím, že to bude dost, no, tady drahý. Ve flaškách, nemají. Mám tu Alfu. Já si mám tu Alfičku asi. Jo. Hello. Can I have an alpha beer? Alpha. Takže tohle mi paní vezme alpu. Tak. Co to je? Ne, počkej, já si mám, oni mají kaona. Tak to si mám toho kaona. Kanon. To je, víš, nějaký lager, to jsem ještě neměl od toho kaona, to se dám radši, než tady to, to je řecký pivo. Takže to uvidíme. Can I change it for the kaon, lager? Yes, yes. Big. Big. One. One. This one. Yes. 350, hele, to je dobrá cena. Já jsem čekal, že to bude možná i víc trošku. No, no, není paní úplně nějak extra sympatická, příjemná, ale to nevadí. Thank you, follow me there. A jo, už se usmívá. Hele, to je takový pravidlo tady v Albánii, snažte se mluvit jejich jazykem a hnedka, když se jako netváří ty lidi, tak prostě
Já nevím. Se podívej. To je, vole, za nikde nic nevím. Tam? že to? Co jsem to? To mi tam do toho skočil za jizlama. Jo, že když se budete prostě snažit se nějakým způsobem dostat mezi ty místní lidi, tak se naučte nějaký základní fráze a uvidíte, že i ty lidi, kteří se na vás neusmívají, jsou zamračený a vidíte, že se snažíte, jako mluvit jejich jazykem, tak se najednou začnou usmívat. To je taková moje rada pro vás na cestě do Albánie. No. Nádhera. Takže já se kon tady sednu. Zdendo, ty chceš být na sluníčku? Můžem, a nebo půjdem tamhle, hele, půjdem do toho, do stánku, do altánku. No, jsem zvědavý, hele, jaký to bude, že jsme ho neměli, Kaon Lager. No, tak aby jsme skončili v lágru někde. Tak, ale tady je jaký příjemný posezení. Ne, půjdem tam. Už aby zase... Tady sednem, ne? Nebo... Je tady... Můžete vidět, že vlastně jako docela dost lidí si tady dává oběd. Já si vezmu tamhle, tam je jídelní lístek, tak si ukážeme nějaký ceny jídel, kolik tady stojí. Ale obědvat asi nebudem, protože my chceme potom sestavit ve vesnici cestou, kterou jsme projížděli. Tam jsme byli s Carlosem před dvěma rokama a samozřejmě ta paní už si mě pamatovat nebude z té restaurace, ale rád jako se vracím na místa, kde jsem si to prostě vyzkoušel, osvědčil. No a dám si tam něco dobrýho k obědu. Hele, Míšo, prosím tě, skočíš mi dále pro to menu, pro to jídelní. A takže koukneme na ty ceny, kolik tady co stojí. Ty to nemůžeš otevřít? 3 pade. No. Tak. Jo, hlejte, já vám potom udělám ještě záběr na tu samotnou, na to meničko, ale hele, co se takhle koukám, je to dražší, jo. Tady třeba koukám polívka kuřecí, která běžně u nás stojí nějaký 400 v Golemu. I v té sarandě ve městě, jak tady je za 500, jakoby 5 euro. Salát, no, není to jako úplně hrozný ty ceny, jo. Dá si, jo, ale ne, je to, není to tady drahý. Teď na to koukám, špagety, boloňský za 600, karbonára za 800. Ale na to, že to je jako tady docela turistická destinace vyloženě, tak to úplně není tak hrozný. Takže tady vidět, že je tady docela poměrně dost lidí jako jí. Takže tady bude nějaký hovězí steak 14 euro, vepřovej steak 14 euro. No ale my si dáme v té vesnici potom. Budeme na primě všichni, hele kluci, na zdraví, usmívejte se do kamery a Míša, ten se někde to zasek. A už jde, tak počkám ještě na Míšu. Pojď, budeme na primě, ťukáme si všichni. Ale on jak to umí, jak je v Německu, jak už to zná. Tak jo, tak na zdraví. 3,50 euro, no, jedno pivko, což je dobrý za velký. To je běžná cena prostě v restauracích. To je normálu už tady dneska. Čověče, to je dobrý pivo. Tady to. Tak právě přišel nečekaný zvrat v tuto videu. Já už jsem z Blue Eye pryč. Kluci tam ještě jsou, co se stalo vlastně. Co si pamatuju, tak já jsem se tam sedl, jak jsme si vlastně děkali s tím pivkem, napil jsem si piva, dal jsem si k tomu cigaretu a během vteřiny, nebo cítil jsem jako, že něco úplně není v pohodě, tak jako jsem se šel projít trošku, tam na vodu si natočit do toho, tak jak tam tekla ta voda. A stalo se to, že se mi prostě udělala tma před očima. Vůbec něco to bylo, jo.
vůbec, protože se mi to, to nikdy nedělo. Tak jako jsem si říkal, ty bláho, jestli to nebyl nějaký infarkt, protože mi začaly brnět i ruce, oboje. Tak jsem se tam musel lehnout, zavolal se záchranka, nebo majitel té restaurace vlastně tam, zavolal záchranku a ta mě odvezla, nebo respektive on mě odvezl, tady mě jako předali záchrance, tady na parkovišti jsem, tady v restauraci Šena. Je to asi 20 minut od toho Blue Eye. A to byl takový fofr, všechno si to jako úplně nějak, jako, tak nějak matě si pamatuju, až tady vlastně jako jel jsem v autě, co mě vezl ten majitel a tady mě přidali do záchranky. V záchrance mi změřili tlak, ještě změřili okysličení krve, všechno. A cukr mi změřili v těle a dospěli jsme k jednomu závěru. Se totiž nic nesnídal. A prý to je z toho, že jsem mám nedostatek cukru. Jsem málo cukru v krvi, ani jak jsem nic ne, tak prostě se mi zatmělo. Nevím, jestli to je tím způsobený, nebo jestli to byl nějaký takovej náskok na infarkt. Těžko říct, no. Doktor řekl tady to. Tak je to taková ta lepší varianta, tak budu doufám, že to bylo jenom tím cukrem a tím, že jsem nejet. Fuj, ale už bych to nechtěl. Normálně se zatmělo, já jsem nic neviděl, jsem viděl všechno žitky a to nejde, co v tu chvíli máte dělat, jo. Pak jsem si lehl teda na chvilku, dal jsem si nohy nahoru, mi poradili kluci, ať si dám, tak se to zlepšilo. Tak to už potom bylo dobrý, no. Tak teď tady čekám, no, na kluky, protože mě vlastně předali tý záchrance, v té ambulanci řekli, ale všechno v pohodě. Jako nepotřebuju žádný léčiva, nic, jako nějaké léčení. Takže mi popřáli hezkou cestu, že můžou vzít do nějaký Delvíny do města. Já říkám, já potřebuji do Sarandy. Oni říkají, no my jsme bohužel z Delvíny, my jedeme zpátky do nemocnice, do Delvíny. Říkám, tak to ne. Tak mě tady vyhodili u té restaurace, tak si tady dám svůj obídek nějaký. A... No. Lidi, je to hrozný. To jako... Fakt se mi strašně klepaly ruce, teď už je to dobrý. Ale řeknu vám teda, no to mi kluci taky říkali. Říkali, hele, ty si furt musíš, že tě je 20 let, taky furt jako jedeš, nezastavíš se. A je asi potřeba, no, občas přibrzdit, jo. Takže tak, no tak. Ani nevím, co jsem vám tam chtěl ještě ukázat všechno v tom, na tom Blue Eye, ale tak nějak se tam viděli. Já jsme chtěli ještě někam nahoru se projít, no a bohužel, no, stalo se, co se stalo a takhle to dopadlo. Takže to asi jako tady dám něco k jídlu a dám si něco pořádného.